7 nejlepších knih za rok 2017. Stačí pár knih, aby si udělal názor o komplexních tématech, jako je třeba Evropská unie. Making success of Brexit. Tato knížka bohužel není v českém jazyce. Komplexní téma, Evropská unie, strašně moc emocí. Tohle je o Velké Británii samozřejmě, ale zabývá se celou Evropskou unii, zabývá se taky eurem, které má svoje mouchy, obrovské mouchy, možná nepřežije, pokud nedojde k velkým změnám, ale Evropská unie za mě 100% ano. Málo kdo o tomhle tématu něco ví, opravdu málo. Je to strašně velké téma na to, aby ho člověk pochopil a pobral, co se vlastně Evropskou unii myslí během jedné televizní debaty nebo třeba jenom na základě jedné knížky. Chce to daleko další studování. Ale pojďme dál. Tohle video chci mít opravdu krátké, nechci tě s tím zatěžovat, je přece jenom konec roku. Úplně jiné téma, jiný soudek. Catching fire. Tohle se zabývá zase potravou, co bychom měli jíst. A není to nic moderního, není to žádný moderní výstřelek, ale tahle kniha se opírá o skutečnosti, jak vznikl člověk vývojem stovky tisíc let. Vařili jsme si někde, jakožto staří lidi někde v jeskyních, v buších, v lesích. Používali jsme oheň a na základě toho jsme se vyvinuli v lidi, jako jsme teď. Díky ohně a tepelné úpravy potravin dokážeme lépe přemýšlet, nejlépe ze všech zvířat na této planetě a tohodle bychom se měli držet, kašlat na moderní výstřelky. Jdeme dál. Cryptocurrency. Jak vznikl Bitcoin? Co je Bitcoin? Co je blockchain? Smart contract? Bude tady Bitcoin zítra? Není náhodou jenom Bitcoin nějaký vzduch? Co zatím vlastně stojí a proč to stojí tolik peněz? A první obchod Bitcoinem byla pizza za 10 000 Bitcoinů. Jeden člověk, který začal těžit Bitcoin, zaplatil za pizzu v Americe 10 000 Bitcoinů. Dneska by to byla fůra peněz. Takže jestli tě zajímá obchodování s Bitcoinem, s kryptoměnami, já se tím zabývám. Pojďme dál. Knížka číslo 3. No, Charlie Munger není knížka číslo 3, ta se mi tady dostala náhodou. O tom natočím video o investování někdy příště, protože to je knížka, ke které se opakovaně vracím. A to je zase úplně jiné téma. Tady, třetí, čtvrtá knížka. The Inevitable. Kevin Kelly. Autor se zabývá tím, že to, co budeme používat za několik desítek let, a bude to ovládat náš život, tady ještě nikdy nebylo, proto bychom si měli zvyknout na to, že se budeme pořád učit. Vynikající kniha, nevím, jestli je v češtině, ale už jenom kvůli téhle se stojí za to naučit dobře anglicky. Další. Kniha se zabývá geografií, zabývá se tím, proč některé státy jsou mocnější než druhé, a jaký význam má například Krym pro Rusko. Ale dávám odkaz pod toto video na všechny knížky, o kterých tady mluvím. Jdeme dál. Why Nations Fail. Tato knížka je určitě v českém jazyce a napsal ji James Robinson. Why Nations Fail. Proč jsou některé národy úspěšné a některé nejsou? A trošku se tady pere s tématem geografie, ale to vůbec nevadí. Já mám rád, když jsou dvě rozdílné myšlenky a každá jde jiným směrem. Je to vynikající intelektuální cvičení. A tady mluví o tom, jak je legislativa strašně důležitá. Když politici mluví o tom, že Česká republika dožene někdy Německo, německou ekonomiku, myslím si, že pokud se něco razantního nestane, něco jako třeba válka, nebo další mor, kde zemře polovina obyvatelstva daného státu, jak se kdysi stalo ve Velké Británii, tak se nic nezmění. Budeme pořád tam, kde jsme, o pár procent nahoru, pár procent dolů, ale Německo nikdy nedoženeme, protože chybí politická síla a
chybí legislativa českému národu k tomu, abychom dohnali třeba Německo nebo jiný stát. No a to je šampion Taleb, Nassim Nicholas Taleb. Kdo sleduje moje videa, tak ví, že o Talebovi jsem mluvil už několikrát a dělal jsem shrnutí téhle knížky a zvlášť video pro tuto knihu. Antifragilita tě naučí myslet a naučí tě dívat se mezi řádky, aby člověk nenaletěl opět tak jednoduše názorům jiných lidí. Takže tohle je 7 knih za rok 2017 a neseřazoval jsem je podle žádného pořadí. Myslím si, že jedna kniha je stejně důležitá jako druhá a první jako 7. Možná bych ale začal Talebem v roce 2018, pokud si tuhle knížku nečet. Jak vidíš, je v češtině a stojí za to. A kdyby to měla být jediná kniha, kterou přečteš za příští rok, ať je to tato.